těsně. Ty to Květo, ahoj. Tak co? Co je nového u šípkové růženky? Je tam hodně šipek. Šipek? No, ale to je jedno. Pojďme si zase rychle zatočit naším kouzelným pohádkotočem, abychom zjistili, jak pokračovala další pohádka, že? No to si píšte to, Květo! Jdeme na to! Jo. A ufala pufala puf! O veliké řepě! To bude jistě zajímavé! Tu mám strašně moc ráda. Tak to tou velikánskou řepou asi nakrmili celou vesnici, co myslíte? To se jistě dozvíme. No a představte si, že jakmile jsme tu řepu vytáhli, tak se začala zeměkoule vyfukovat. Ostatní se tam udrželi, ale mě to vyfouklo až sem k vám na měsíc. Tyjo, no čata, to je drama! No právě, že je. Ahoj, a dopak si, co tady vůbec děláš? Já jsem teta Květa trochu pop... A to je jedno. Teda vy jste tomu dali, chudák naše matička země. Když ono by nikoho z nás ani ve snu nenapadlo, že ta řepa bude jakýsi megašpunt a že tím, když ji vytáhneme, se stane tohle. To by mě teda taky nenapadlo. Vás jo, noťata. Ach jo, co teď? Jsme ztracený. Teda, já určitě. Ale nejsi. Taky hold budeme muset zase nafouknout zpátky, no. A neboj se, noťata i já ti s tím pomůžeme. Společnými silami to zvládneme. Je mi zas dobré, když je teta bez dechu. Fouká, ale nikde nic není. Pláčem nic nespravíš, to už přece dávno víš. Jen se snaž a všechno se změní. Dá to práci na to vemět, jen my dvě zachráníme svět. Povedlo, že? A naše noťata nám určitě krásně pomáhala. To je úžasné, teď se konečně můžu vrátit za svojí babičkou, dědečkem, bratříčkem, pejsánkem a kočičkem. A já radši mizím zase zpátky za skřítkem, pufíkem a pohádkotočem. Tak ahoj.
Ahoj!